Dne 1.4.2017 v ranních hodinách okolo 2. hodiny ve městě Bratislava na Novém Městě v ulici Matičné došlo k čelní srážce dvou protijedoucích vozidel. Dvěmi účastníky této nehody byli 25letý Petr Lexa, youtuber a člen skupiny Slza, také známý jako Hogi, a 20letý Daniel Štrau, známý československý youtuber, známý také jako Gogo. Oba v kritickém stavu byli převezeni do bratislavské nemocnice svatého Michala a po náročných hodinách a operacích se povedlo hospitalizovat. Tedy v současné době jsou oba hospitalizováni. Petr Lexa s otřesem mozku a zlomenou levou rukou plus četnými pohlužděninami a Daniel Štrau se zlomenými třemi obratlemi a četnými obmožděninami. Ovšem, Danieli Štrauchovi v současné době hrozí půlroční vězení za řízení pod vlivem alkoholu a za ublížení na zdraví. Jeho hladina alkoholu v této ranní hodině byla 1,5 promile. Policistům se povedlo tuto nehodu odklidit za pár hodin, avšak tito dva československý youtubeři si toto poznamenají navždy. Člen protijedoucího auta utrpěl pouze pár pomoždění a tak z této nehody vyvázl v celku v dobrém stavu. Záchrannou službu a policii zavolal pohotový milenecký pár, který v tuto ranní dobu byl na místě činu a tak mohl poskytnout první pomoc. Na tomto obrázku můžeme vidět stav vozidla po této strašné nehodě. Má proraženou celou kapotu, takže můžeme vidět, že nehoda nebyla mírná. Na dalším obrázku jsem si dovolil znázornit nehodu pro mladší publikum, tak aby to pochopili i oni. A teď to shrneme a podíváme se na závěr tohoto videa. Dnes je 1. apríla a pro všechny, co to sem dokoukali a pořád to ještě nepochopili, tak se jedná pouze o takový malý vtip. Chápu, že někomu tohle nemusí připadat vtipné, každopádně nemělo by to sloužit jako nějak urážka těchto dvou youtuberů, řekl bych, že jejich tvorba je kvalitní a všichni si můžeme jejich práce vážit. Každopádně všechno, co bylo tedy v tomto videu řečeno, není pravda, nic se nestalo, aspoň pokud vím, a jedná se pouze o vtip. Každopádně 1. dubna ještě není u konce, takže pokud na vás někdo něco chystá, nebo vám zrovna momentálně něco říká, nevěřte všemu, co vám dneska někdo řekne. Nemusí to být úplná pravda. Takže ještě jednou se omlouvám všem, jestli jste si to někdo vzali nějak vážně, jestli vás to nějak sem pohoršilo, nebo jste se zhrozili z toho, že se jim opravdu něco stalo, opravdu předpokládám, že jim nic není, pokud jsme se nějak špatně netrefili. Takže chtěl bych všem teda popřát všechno nejlepší 1. aprílu, když je to takový svátek, který se u nás tolik neslaví, ale i tak. Každopádně řekl bych, že tohle video už můžeme ukončit, doufám, že se vám líbilo, pokud ano a nějakým způsobem jsme vás nepohoršili, můžete zanechat like, odběr, po případě koment. A já se s váma budu těšit u dalšího videa, snad už trošku serióznějšího soudku, takže mějte se zatím hezky a čus!